zdravím vás u nového videa. V dnešním videu to bude vývoz znoje a orba tady k toho políčka, které je za náma. Pomocníci jsou vidle, vlečka stará tak 1000 let, nevadí. A náš klasický Zetor 3011. A ještě další pomocník je plochy Rich, Fiskars. Špičaty na cipa. Špičaty na cipa, tak. Špičaty Rich si nekupujte v životě, ten je úplně k ničemu. Teď tady máme druhou část, takové, přijeli jsme k takovému většímu hnojišti. Gmírový kura. Tak bývá Míra. A je to tu nádherné. A má to velké hnojiště, takže bomba. Jo, takže takhle se to tak skopáváme do takových hromadek. Je to fakt krásné, vždycky tu 6 metrů ručně s takovým kopačem. A potom to budeme rozhazovat ručně vidlema a zahorovat. Nádhera. Je to fakt bomba. Krása. Ráno jsem přišel k traktoru a startu. A dělá to jenom tady k tomu. Už to dělalo jsem tam včera, ale starter je asi odpalen. Jdeme tady k traktoru otlačit frezou. Rafaj sedí na předku. A já tu zařadím čtyřku a pojedem, kura. Uvidíme, jestli se to vůbec povede. Traktor v pohodě, nastartoval. Bomba. Jsme tak přijeli na statek pro odkory. Nádherné. Traktor nám nejde nastartovat, tam je zase srezu. Je to krásné. Tak ještě se podíváme, s jakým půlem jsme vlastně hodali. Je to
dvouradličný pluh. Jedna radice má šířku 50 cm, znamená docela velký pluh. A na tom hnoji jsem musel jít pouze s jednou radicí. Druhou radici jsem zvedl nahoru. Udělal jsem to tak, že jsem vlastně oddělal ten střižný pojistný šroub. Vzal jsem staré řiditka, jakési z kola. Vyvrtal do nich díru. Hodil tady k šrub, ty řiditka. A tady jsem dal vlastně druhý šrub, kde jsou připravené díry vlastně na krojidlo nebo předradlice. Jinak potom, kde to bylo bez noje, tak už jsem mohl jít normálně na dvou radlicích. Normálně oddělal jsem zase ty řiditka, tu trubku. Radlici jsem vrátil zpátky a jel jsem normálně se dvěma pluhama. Takže závěr videjka. Zetor je nesmrtelná mašina, která jede jako život. Nic moc to nežere na to, jaký to má výkon. Až na ten starter, který odešel, tak všechno funguje, jak má. Sem tam vypadává uzavírka diferenciálu, ale myslím si, že to je proto, že ty kolečka jsou staré a opotřebované, ale jede to furt. Takže se mějte pěkně, uvidíme se zase někdy u nějakého dalšího videjka. Ahoj.